Milí přátelé, Sokrates řekl, že existuje jen jedno dobro, a to je vědění, a existuje jen jedno zlo, a to je nevědomost. V dnešních dnech se mnoho diskutuje o islámu. Je to náboženství míru, nebo je agresivní a nepatří do Evropy? Mně se dnes podařilo zúčastnit se přednášky o politickém islámu. Všem vám doporučuji na toto téma se trochu dovzdělat. Je něco jako například česká sbírka zákonů. Nějaký jasný kodex, kde najdeme islámské zákony. Nicméně tak to není. Šária, to je v podstatě odpověď na otázku, jak žít jako muslim. Čím by se měla řídit islámská společnost? Problém je v tom, že právo šária neříká, že muslimové mají zakázáno zobrazovat Mohameda, nebo že muslimové mají zakázáno jíst vepřové. To by bylo ještě v pořádku, to by byla vlastně součást náboženského vyznání. Ale právo šaria říká, že nikdo nesmí zobrazovat proroka Mohameda a nikdo nesmí jíst vepřové. A právo šaria neříká, že muslimové nemohou pít alkohol, ale že je zakázáno pít alkohol. Například pokud někdo chce někde promlouvat a může a je nebezpečí, že bude kritický vůči islámu, tak se může rozhostit atmosféra strachu a spousta lidí radši volí preventivně podřídit se právu šaria, než aby se s ním dostala do konfliktu. Korán, kapitola 4, verš 34. Muži mají větší hodnotu než ženy. To je právo šaria. A ty, ženy, jejichž neposlušnosti se obáváte, varujte a vykažte jim místa na spaní a bijte je. Muž má právo bít ženu, pokud se obává její neposlušnosti. Džíha. To slovo jste určitě slyšeli. Dnes už je obecně i poměrně rozšířeným faktem, že džihád neznamená svatá válka, ale že to znamená úsilí ve jménu Aláha. Úsilí o nastolení Aláhovy nadvlády nad světem. Asi nejednoznačně je to opět definováno ve spolehlivém hadísu od sběratele Al-Muslima, kdy Mohamed říká: bylo mi přikázáno vést válku proti lidstvu, dokud všichni nepřijmou za své, že není Boha nežli Aláha a neuvěří, že jsem jeho prorokem. Což je poměrně jasně definovaný cíl džihádu. Mohli bychom si možná myslet, že džihád je jenom nějaké okrajové téma v té doktríně. Ale opět, uděláme statistickou analýzu textu a zjišťujeme, že 31% celkové doktríny, a teď se nebavím o 31% z těch 50, které se věnují káfirům, ale o 31% z celkové doktríny, a těchto 31%, tato třetina, je zasvěcena džihádu. Že politická islám je ta část islámské doktríny, která se věnuje káfirům. Zatím si můžeme říct, že káfir znamená nevěřící, ale já to ještě trošku rozšířím. Ale zatím zůstaňme u toho. Káfir je nevěřící. A hned dospíváme k dalšímu velice zajímavému faktu. Protože máme tady určitou náboženskou doktrínu a většina z nás od náboženských textů očekává především to, že se budou věnovat tomu samotnému náboženství a tomu, jak ho vyznává. Například, když bychom si vzali nějaký hinduistický text, tak bychom očekávali, že se bude zabývat hlavně tím, jak být hinduistou, co věřit a jak jednat. Status dhimmi znamená, že si tito lidé mohli formálně zanechat své původní náboženství, mohli zůstat židy nebo křesťany, ale museli se podřídit právu šária a navíc přijmout pár pravidel, podle kterých budou žít. Například, nesměli stavět žádné nové kostely a kláštery, a staré nesměli opravovat, nesměli veřejně projevovat svoji víru,
museli nosit odlišný oděv, aby bylo jasné, že jsou dymí. Nesměli vlastnit ani nosit zbraně, což je činilo velice zranitelnými proti různým pogromům, ke kterým také docházelo. Stavět nižší domy než muslimové a hlavně zákaz jakékoliv kritiky Mohameda.